Vrana rejstru a počák na bubnu nejvíc. Hip-hop je něco jako revolta, kámo. Tohle je pro mě čerstvě napsáno. Hip-hop je něco jako revolta, nedá se svítit. Dělám to ze srdce, dělám to pro ty lidi. Chci, aby měli něco, co je bude inspirovat. Chci dát ti štěstí a nemusím nic dokazovat. Beatboxing, street art, breakdance, MCs, DJs, writers, ty co to cejtěj, ej! Jakou mám moc něco tvořit, zdokonalovat svý chyby, něco do toho vložit. Musíš to využít, zdát do toho všechno, stojí to za to. Nenech to vyniknout, vyber svou cestu, trénuj, jeden z elementů, klidně hraj na bongu, hrachu.